Pěkný den. Tak tahle kladenská 4+1 si rozhodně zaslouží alespoň minutku vaší pozornosti. Nikdy totiž nevíte, třeba právě vám bude říkat pane nebo paní. A to se vší parádou a vybavením, který tento byt nabízí. Co, taky se vám tento byt tolik líbí? Zavolejte mi a rád se s vámi uvidím na osobní prohlídce.